Ha! Jejko! Ano? No já bych se chtěla objednat na operaci slepého střeva. Operace slepého střeva? Jo, jo. Dobře, tak já zavolám doktora, dobře? Jo. Tak jo, zatím naslanou. Zdůř. Ah, doktor to má zase další operaci. Tak ho jdeme zbudit. Pane doktore, halo? Spíte? Pane doktore, dýchá vůbec? Ona ani nedýchá. Co teď? Ne, co teď? Jo, už mám nápad. Ale kde to je? Tady. Tak jo, půjdeme na to z ostra. 3, 2, 1. Ty krásu. No vy vypadáte. Oh my god. Tak jo. Každopádně máte tady objednanou operaci. Musíte jít na sál. Jdeme pracovat. To bylo ale krásný probuzení, že jo? Děkuju, paní doktorko. Není vůbec zač. Ještě takhle z rána, víte, co budu dělat. Tak jdem na to. Hola, já jsem tak a dneska vás zdravím u dalšího dílu Šílenýho doktora. Dneska tady budeme mít, jak už jste v názvu četli, operaci slepýho střeva. Myslím si, že tohle bude nejnechutnější operace na světě, teda co jsme tady zatím měli. A taky věřím, že tuhle operaci někdo z vás určitě postoupil, protože byla docela běžná. No ne úplně běžná, ale snad mě chápete. Takže kdo má nějaký zkušenosti s operací slepýho střeva, tak můžete napsat dolů komentářů, ale nemusíte, je to vaše soukromí. No každopádně já si tady naplním medicínku a jdeme na to. And now... Tak, už tady máme naši krásnou pacientku. Dobrý den, pane doktore. Ahoj, sestřičko, děkuju moc za dnešní probuzení. Vaše nová pacientka se jmenuje Tara. Tara, pěkný jméno. Přišla do nemocnice, protože jí bolelo bříško. Aha, no, to o něčem vypovídá. Tahle pacientka má možná zánět slepýho střeva. A to je velmi nebezpečné pro život. No, to je pravda, paní doktorko, to je pravda. Takže asi jdeme rovnou operovat, nebo mi chcete ještě něco říct? Musíte provést diagnózu a následně operovat. Dobře, doktorko, vyjdete na to z hurta, sakra. Vyjdete na to, sakra, z hurta. Jdeme tady na to. Continue a jdeme teda pokračovat. Dobře, máme tady její bříško. Wow. Jo, takže musíme prvé vyšetřit, kde má teda tu největší bolest v bříšku a jestli to bude teda na slepém střevu, tak bohužel budeme muset operovat. Takže jdeme teda na to, jdeme tlačit a jestli slyšíte podle zvuku, tak to není tohle místo, ok? Musíme... Někde tady je slepý střevo, přesně tak, přesně tam bylo slepý střevo, zjistili jsme, že tam je to nejvíc bolí, takže jdeme dál operovat. Prvé musíme vzít tohle, což je asi na to, aby jsme prostě jí zastavili trošičku krev, no chápete, prostě to se vždycky používá. Jo, teď musíme takhle najít žílu, našli jsme žílu krásně, určitě se někdy byli na odběru krve, sakra, určitě jo. Každopádně už tady máme žilku a teďkom je třeba vzít tongs, takže si vezmeme tongs a teďkom si vezmeme tohle a namočíme to takhle do vodičky, aby jsme si to takhle dezinfikovali krásně. Jasně, že jo, aby to bylo úplně v pořádku a teďkom potřebujeme teda needle, což znamená, že potřebujeme tohle, aby jsme jí to teda dali do téhle krásné žíly, aby jsme jí teda mohli dát potom kapačky, nebo jak se tomu vlastně říká, že jo, prostě jsme doktoři, my se v tom vyznáme, sakra, už mi chybí medicinka, už mám málo energie na tuhle operaci, ještě to nemáme na čas, takže to je úplně v pohodě. No, tak je, doktorko, co teďka zase potřebujeme? Vezmi tu prázdnou zkoumavku, sakra, ne? Ježíš, dobrý, já jsem jenom chtěl vědět, jako jestli mi umíš poradit, sakra, si sestřička. Takže to vezmeme teda, dáme to dovnitř a asi budeme vysávat trošičku krev. Sice nevím, jak tohle funguje, sakra. Asi nejsem úplně dobrý doktor, ok, protože tohle nevím, jak funguje, jak to, že to tam prostě steklo samo. Ale v pohodě, sundáme jí to, protože už to tam nepotřebuje. Krásta, fuj, tam je krev! Už se bojím krve. Ok, teďkom musíme dát krásnou náplast, že jo, jako u doktorky. Škoda, že není prostě s hvězdičkama, nebo s růžičkama, nebo s motýlkama, prostě to bylo ještě hezčí, sakra. Však tahle dáma je sakra mladá, proč jsme tam dali s růžičkama? S květinkama by to bylo nejhezčí, fakt, že jo. Sestřičko, proč jste nekoupila teda s těma květinkama, sakra? No,
já zapomněla. Dobře, ať se to víckrát neopakuje, sestřičko. Dobře, dobře. Dobře, very good. Máme to správně a teď jdeme teda zkoumat její červené a bílé krvinky, bakterie, prostě její krev. Ok, jdeme zkoumat a vidíme, že je tam něco špatně, protože ty šedé věci tam asi nemají úplně být, jo. To není úplně zdravý podle mě. Teď se musíme jít kouknout tohle sklíčka a zjistit, jestli jí tam je teda přes 8, anebo jestli není jich před 8. Ok, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. No určitě jich tam je přes 8, takže to znamená, že je to too high. OK, máme to správně, jsme dobří. Oh my god, jsem noze pyšnej. Moje mamka, co je teď v blázinci, by byla na mě pyšná. Dobře, jdeme dál, jdeme dál. OK, takže už jsme zase tady a teďkom budeme nejspíš řezat. Ano, vente si skalpel. Sestřička na to nějak natěšená, každopádně já taky. Jdeme teda řezat a půjdeme takhle lehce, sice to vypadá pořád nechutě, ale už si musím zvykat, sakra. Jsem doktor, OK, už nám odpočítává čas, to není správný. Velmi dobře, teďkom vezmete roztahovák. Dobře, roztahovák, OK, vezmeme roztahovák a roztáhneme to teda jako v každé operaci, to už jsme taky zažili hodněkrát a vidíme něco dost hnusného, nevím, co to je. Každopádně musíme zase použít skalpel, aby jsme rozřezali i tuhle věc a možná. Oh my god, cože? Oh my god, sakra, je teď krev, co máme teďkom vzít? OK, mám vzít, co mám vzít, sakra, já nevím, co mám vzít. Piece of cloth, OK, piece of cloth, musíme jí to teda vyčistit, tu krev. OK, vyčistíme jí tu krev, to není dobrý, že má krev tam, kde nemá mít krev. OK, uvnitř těla nemá vám týc krev, to je velmi špatný. Každopádně teďkom vezmeme tohle a ještě vyčistíme tuhle jednu krvinku, aby to bylo úplně nejvíc v pohodě. Takže jo, krvácení přestalo. Takže v pohodě. Musím se na to rychle medicínku, máme to na čas. Tak. Dobrý, další skalpel a musíme to ještě jednou rozřezat. OK, tak to byl nějaký malý řez, to chápu. Každopádně teďka vezmeme scissors, OK, trošku to rozřezeme takhle. Nevím, proč nepoužila ten skalpel, asi to je takhle jednodušší. Každopádně tohle můžeme použít pryč a myslím si, že to drží, tak to je fajn. Teďkom to použijím teda na ten prostředek krásně. Nevím, co tam přesně vidíme teďka, ale je to nechutný. Je to opravdu nechutný, takže bacha lidi, kdo je slepší povahy, tak to prosím vás nekoukejte, dobře? Každopádně vezmeme si nůžky, oh my god. Dobrý, huf, ty vole, co to teďka bylo? Co to teďka bylo, sakra? Tak jo, teďkom jste teda udělali díru do svalstva. Jo, díru do svalstva, OK, prostě jsme otevřeli jakoby svaly, prostě jsme se dostali přes svaly, chápete mě, ne? OK, každopádně teďkom si musíme vzít další pár těchhle roztahováků, aby jsme teda roztáhli i tohleto. No to bude za pain, to bude za pain, ježiši. No dobře, teďkom to roztáhnem, yes, roztáhnem to, máme 4 minutky, continue. A co si máme teda vzít dál? Pero tweezers, musíme si zase vzít nějaký krásný nůžky. OK, nejsou to úplně nůžky, ale chápete? Další tweezers potřebujeme, potřebujeme jich více, protože si to potřebujeme přichytit, že jo? A teďkom si to teda katnem. A to znamená, že si musíme vzít se tyhle opravdické nůžky a katnem to takhle krásně a už tam něco málo vidíme, sakra, OK? Teď to dostaneme ručičkama takhle. Jo, přesně tak, ty krás, to jsme dost dostali. A už vidíme, co je tady špatně, dámy a pánové. Vidíte tuhle blbost, tuhle část, kde ukazuje teďka tuhle doktorskou rukou s těma rukavicema, které nemám tady, ale ve hře, jo? Takže dáme to takhle. Co jsme to teď udělali? What the fuck? To není úplně normální. OK, dobře, teďkom to teda asi odtrhneme. What the f- To můžeme takhle vyndat? To není moc dobrý, že vyndáme střevo teďka, OK? Teďkom máme 3 minutky, takže si vezmeme tweezers. Takže si vezmeme, takhle si to přichytíme krásně. A teďkom si teďka vezmeme další tweezers potřebujeme, OK? Zase si to musíme trošičku přichytit. A teďkom to katnem, že jo? No dobře, no dobře. Takže scissors, katneme co sem a už nebudeme mít za chvilku slepý střevo. Needle potřebujeme, musíme to trošičku zašít takhle krásně, musíme zašít, aby to neteklo, že jo? Protože to by bylo velmi špatný, kdyby jsme to nezašili, že jo? To by tam něco unikalo, co by nemělo unikat. To snad chápete. Dobře, vezmeme si další nůžky. Teda nůžky asi ne, ale teď si máme vzít co? Skalpel. Teďkom to prostě vyskalpolujeme, dobře. Šup, je to tam a jdeme. Teďkom si asi vezmeme nýdlu, zase tam zašívat. OK, má to zašitý ještě jednou, takhle hop. Má to krásně zašitý, jsme skvělí, sakra. A teďkom to dáme pryč a vrátíme to tam zpátky, jo, nemůže to být takhle venku. Takže hop, to tam, krása. Sedlo to tam jako prdel na hrnec. Přesně tak, dámy a pánové, přesně tak. A jdeme to teda vyndat krásně, musíme to vyndat takhle. Potřebujeme zase zašít prostě tohle, protože to není tak dobrý mít otevřený. Krásně i dezinfikujeme to možná trošičku, i když jsme byli čistí, takže to úplně dezinfikovat nemusíme. Krásně má to raz, dva, tři, čtyři, pět, šest na 6 stehů. Krása. Moje práce je téměř hotová. A teďkom si ještě vezmeme peč
a trošku jí to jako zaděláme, aby jí tam se nedostala žádná ta chemikálie nebo žádná ta špína a máme všechno hotovo. Máme 0 chyb, dámy a pánové, máme time 11700 bodů za time a score máme teda taky 11700. Dnešní operace se nám velmi vydařila, byla moc krásná. Takže to bylo pro dnešní operace úplně všechno. Doufám, že budete chtít další operace. A víte, jak mi to ukázat nejvíc najevo, že to budete určitě sdílet a rozhodně lajkovat a komentovat. Budu moc rád. Tak jo, nezapomeňte like, protože nebudete nebo sdílete, já se těším do vašeho videa nebo u čokoliv si dělám a počet prosím, mějte se hezky a dole v popisku jako první odkaz máte tam krásný náramky, trička, mikiny teďka na zimu a za chvilku tam budou i kulichy a plecháčky, ale to říkám jenom takhle na konci, aby to viděli jenom pár z vás, ok? Takže se těšte za chvilku, tam teda budou super kulichy. Tak jo, mějte se hezky a ahoj!